Kamile, proč je potřeba revidovat rámcové vzdělávací programy? Naše RVP je staré už 15 let, takže se na ně musíme podívat znovu, modernizovat je a hodně zaměřit na neznámou budoucnost. Popiš mi, jaký práce doposud vznikly na revidovaném RVP, co se právě teď děje a co se bude dít dál. Určitě jsi slyšela slovo hlavní směry a ty se právě teď dokončují, takže Národní pedagogický institut začne pracovat na vytváření velké revize rámcových vzdělávacích programů pro základní vzdělávání. Je to práce, která zasáhne obrovské množství lidí a doufám, že velmi pomůže našim mladým lidem. Já jsem velmi rád, že do pracovních skupin se přihlásilo velké množství lidí, že mají zájem o to pracovat u nás. A v těch pracovních skupinách máme paní učitelky, pány učitele, ředitele a ředitelky ze škol, máme tam vysokoškolské odborníky a v konzultačních skupinách jsou i zástupci různých neziskových organizací, takže je to velmi pestrá směs lidí a názorů a já se velmi těším, že ten produkt, který vytvoříme, bude přínosný pro všechny. Skvělý. Popiš mi, co je největší výzva celého toho procesu. Musím trochu popřemýšlet. Největší výzva asi nakonec bude, jak všechny ty práce skoordinovat na poměrně malém časovém úseku, protože teď jsme v červenci roku 2022 a za o něco málo větší čas než za rok, někdy na podzim roku 2023, už by mělo ministerstvo školství schvalovat námi vytvořený návrh nového rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání. Takže největší výzva všechno to skoordinovat a zvládnout v tom čase, včetně veřejné komunikace, veřejné diskuze. Samozřejmě ty nejtěžší úkoly jsou vždycky ty, co jsou za humny. A to znamená, nyní se musíme dobře připravit na to, že začínají pracovat pracovní skupiny. Jak by podle tebe vypadala škola v roce 2030 a jak vlastně poznáme, že se revize RVP zdařily? Já už jsem o tom někde mluvil. Škola v roce 2030 je to sice za pár let, ale já doufám, že řada dětí nebude muset sedět jenom v těch školních lavicích, ale bude řadu věcí realizovat doma u počítačů. Do té školy samozřejmě bych rád, aby chodili, protože i COVID ukázal, že rádi mluví se svými vrstevníky, rádi mluví se svými učiteli, takže pro mě je škola v roce 2035 mnohem otevřenější, pružnější, nabízí mladým lidem, dětem a mladým lidem možnost vybrat si něco, co je zajímá, na co se chtějí soustředit a v tom být stále lepší a být úspěšní. A poslední otázka. Jaká je tvoje osobní motivace na celé této práci? Já mám stále před sebou šikovné paní učitelky a pány učitele od nás Vysočiny, kteří s námi, s krajem spolupracovali na mnoha projektech, které jsme vytvářeli pro děti ve školách. A mojí motivací je, abychom ještě našli více takových lidí ve školách, v území, abychom jim dali prostor a abychom pomohli dalším učitelům a učitelkám s nimi mluvit mezi sebou a takhle se postupně rozvíjet.